François Auguste Victor Grignard, narozen 6. května 1871, byl francouzský chemik a nositel Nobelovy ceny za chemii. Poté, co se pokusil studovat matematiku, Grignard neuspěl ve zkouškách a v roce 1892 narukoval do armády. Po roce služby se vrátil, aby se věnoval matematice na univerzitě v Lyonu a v roce 1894 nakonec získal titul Licencié sciences mathématiques. V prosinci téhož roku přešel na chemii a začal spolupracovat s profesory Philippem Barbierem a Louisem Bouveltem. Victor Grignard velmi úzce spolupracoval s Philipem Barbierem a jejich výzkum byl zaměřen na organohořečnaté sloučeniny. Snažili se syntetizovat alkoholy z alkylhalogenidů, aldehydů, ketonů a alkenů. O pár let později Grignard učinil pozoruhodný objev. Zahřál směs hořčíkových hoblin, izobutyljodidu a ke směsi přidal suchý etyletér. A byla pozorována reakce. Produkt je znám jako Grignardovo činidlo. Tato organohořečnatá sloučenina, neboli R vazba Mg vazba X, čili R značící alkyl a X značící halogen, pojmenovaná po něm snadno reaguje s ketony, aldehydy a alkeny za vzniku příslušných alkoholů v působivých výtěžcích. Objevil totiž syntetickou reakci nesoucí jeho jméno, takzvané Grignardova reakce, v roce 1900. Rok poté Grignard publikoval svou doktorskou práci s názvem Thésole combinaison organomagnésium-mixte et l'application des synthèses d'acide d'alcool d'hydrocarbures, díky čemu se v roce 1900 stal profesorem na univerzitě v Nancy a téhož roku spolu s Paulem Sabatierem udělena Nobelova cena za chemii v roce 1912. Během první světové války pracoval ve výrobě fosgenu, což je prudce jedovatý, dusivý, bezbarvý plyn, mnohem nebezpečnější než samotný chlor, a také vyvíjel metody detekce jiperitu, což je vojenský plyn používaný Němci v první světové válce. Grignardova reakce. Tato reakce se skládá ze dvou kroků. První krok je příprava Grignardova činidla, neboli organohořčnatá činidla, která se připravují reakcí halogen derivátu uhlovodíků s hořčíkem v diethyleteru. Produktem se tak stává organohořečnatá sloučenina obecného vzorce R vazba Mg vazba X. Druhý krok je reakce s karbonylem. Reakce, kdy do reakční směsi obsahující Grignardovo činidlo přidáme keton nebo aldehyd. Díky tomu se vazba C-Mg přeruší a dojde k nukleofilnímu ataku uhlíku karbonylové skupiny. Celkově jsou Grignardovy reakce velmi důležité v organických syntézách. V závislosti na struktuře výchozí látky tak můžeme získat širokou paletu sloučenin. Jedna z velkých nevýhod Grignardových činidel je jejich snadná reakce s protickými rozpouštědly, jako je voda, se sloučeninami obsahující kyselé atomy vodíku, jako jsou alkoholy nebo ameny, a s kyslíkem. Při jejich přípravě i reakcích je proto potřeba vyloučit přítomnost vody i kyslíku. Jako rozpouštědla se obvykle používají bezvodé étery, látky, které obsahují ve svých molekulách dvojvaznou skupinu kyslíku, na kterou se vážou dva uhlovodíkové zbytky. Hlavně se používá diethyleter, což je éter etanolu, který je za běžných podmínek čirá, bezbarvá a extrémně hořlavá kapalina s nízkým bodem varu a charakteristickou nasládlou vůní. Nebo tetrahydrofuran, nasycená pětičlenná kyslíkatá heterocyklická organická látka. Volné elektrony kyslíkových atomů v těchto éterech totiž Grignardovo činidlo stabilizují. Grignardovy činidla spadají pod organokovové sloučeniny, neboli sloučeniny přechodných kovů, které jsou velice reaktivní a mohou vystupovat jako váze, nukleofily a občas také redukční činidla. Sloučeniny přechodných kovů jsou charakteristické kovalentním charakterem vazby CM. Kov se může také vyskytovat v nejrůznějších oxidačních stavech a fungovat jako katalyzátory v různých reakcích. Praxe Grignardovy reakce. Vysvětlíme si, jak tato reakce funguje v praxi. Máme tady alkylbromid. Víme, že vazba uhlík-halogen je polární, jenže tu máme rozdíl v elektronegativitě, takže budeme mít částečně kladný náboj a částečně i záporný náboj. A to je to, co nás zajímá. Grignard zjistil, že zde dochází k interakci s hořčíkem velmi zajímavým způsobem v bezvodných podmínkách. Hořčík se dokáže vložit do vazby uhlík-halogen, takže uhlík je připojený k hořčíku, který je spojen s bromem. A této reakce je pozoruhodné, že to vlastně převrací celou polaritu vazby.
jelikož hořčík je ve skutečnosti méně elektronegativní než uhlí. Vznikne nám tak částečný kladný náboj hořčíku a záporný náboj uhlíku. Díky tomu se uhlík stane nukleofilním a může se tak chovat jako nukleofil, jelikož má přebytek elektronů. Proč vlastně Grignardovo židlo nemůže být v přítomnosti s vodou? Pokud se molekula vody dostane do kontaktu s Grignardovým činidlem, pak tento nukleofilní uhlík v molekule vody je dostatečně kyselý na to, aby vznikl alkan a zcela zničíte své Grignardovo činidlo. Tohoto důvodu se používá v reakci diethyletér. Ještě bych dodal, že se využívá na výrobu silikonů a nebo také léčiv. A tohle by bylo pro dnešní video vše. Doufám, že se vám líbilo, popřípadě zanechte like a odběr, aby mohlo tvořit další videa tohoto typu. Pokud zde chyběly některé informace, které by byly pro vás důležité, určitě mi je napište do komentářů. Já se s vámi loučím a u dalšího videa opět na viděnou.